Možná zabít prvé tohle a pak... proč zabít tohle, ale... Protože to posílí. Protože je čím dál tím silnější a evidentně to s náma má taky válečný stav. Ale oni posílejí taky, oni už sílejí, což je docela blbé. My tam hlavně nedorazíme včas. To je blbé. On je strašně pomalá, nebo ten terén je tady strašně pomalej. No. Sem. Tak. On tam proč nevidíme my spojenců pohyb? Škoda. On tam nedorazí včas, to je v pohodě. Dalších pět. Zkusíme nahoru. Tady by mohlo něco být ještě. Ten ukazatel, nebo to, ten sestřih, to videjko ze začátku, se nám ukazoval, že musíme dobít tohle, hlavně tohle. A pak nám ukazoval zde skellingy a nějaký teda temný elfy, takže to je ten naše takový pole působnosti. A hlavně musíme obsadit co nejvíce území tady na Ultuanu, protože Lothern bude náš takový konkurent. A my se s ním budeme muset vypořádat. My máme nějaký obřady, je tady nějaký obřad, který by nás mohl jako... Zbroj, náklady, na akce, při naverbování, pro sestry, vliv za kolo, náklady pro všechny budovy, veřejný pořádek. To je fajn, jakolik na 5 kol, 10 vlivů to udělá. Leda, že bychom chtěli nějaký jako hodně stavět, tak by to bylo dobrý to udělat, ale my na to nemáme úplně peníze na to a plus stavět. Máme buď na to nebo na stavění. 15% není mnoho. To člověk musí jako fakt hodně postavit, aby se to nějak jako zaplatilo víceméně. Protože pořádek nepotřebujeme a vliv asi úplně taky ne, takže jediný, co by nám hrálo do karet, je minus 15%. Tohle je úplně taky nějak... A silnostních jednotek nic nemáme, takže ty obřady jsou nám teďka úplně k ničemu. Kdežto my zde můžeme stavit tohle. Tak, určitě postavíme přístav. To jsou příjmy navíc. Je to další růst. Tím pádem asi nebudu stavět tohle třetí, protože já to stejně časem zbourám. Takže to ne. A Evershale, v Evershale bychom mohli postavit tohle sto. Odemyká sestry z Avelornu. A služebnici taky. Což je paráda. Jaká je alternativa? Tohle. Příjmy z obchodu plus 5%, příjmy z přístavů, všechny v oblasti v této provinci. Šajta. No. Já to tady můžu postavit. Tohle se hodí, protože 10% plus ještě z příjmu tohodle přístavu. Tam je 400, myslím, že tam bylo. Je to 400 tam bylo, že jo. Ne, Evershale, tady. 400, takže to je 40. 40 ještě navíc. To není špatný úplně. Tohle tady nepostavíme teda. Škoda. Nemůžeme zde postavit přístav. Zde nemůžeme postavit přístav. Zajímavé. On to není úplně asi na pobřeží. No, není no. Neměli vždycky přístav ještě takovou ikonku jako special? Nějakou. Nebo to bylo v jedničce Warhammeru. To bylo v jedničce, to si pamatuju za Norsku, když jsem to hrál, ale tady už asi to nemá. Nevadí. Já bych tady teda postavil tohle. A jakmile zbouráme tohle, tak tam postavím místo toho ty... A nebo ne? Postavíme tohle a pak tam postavíme. Protože tohle nám odemyká... Tohle nám přidává to prachy. Ale důležitější teďka. Pak můžeme zbourat a ty jednotky teďka úplně zase nepotřebujeme. Armádu máme plnou, druhou budovat nebudeme ještě v dohledné době. Takže jo, všechno. Co diplomacie? Jak je na tom naše diplomacie? Tady se nám to zlepšuje. Hodně zlepšuje. Ale že by...
Šaj. Za pokus to stálo. Čím je nenaštvat? Jaký máme ten vztah, co je jim vadí? Velká mocnost. Co kdybychom jim poslali prachy? To by mohli přijmout. Nechtějí. Víc nechci ztrácet peněz. Příští kolo. On tam nedojde. Myslím, doufám. Modlím se. A... Alastar Bílý Lev. Lotharin je silnější. Ale těch frakcí je tady hodně, no. To je fajn. The sword of Cain has been unleashed into the world. However, another has secured it for themselves. Oh. Its power cannot be trusted to them. Okay. Should you get the opportunity, strip the Widowmaker from their grasp. Dobře. Zase zaostáváme v destičkách nebo v úlomcích nebo... Co to všechno je? Počkej, oni to dobývají? Já to chci... Proč mi to kazí? To je skvělý. To je opravdu skvělý. To je opravdu boží. Tak on to začal oblíhat. Že já na něj nechci útočit, protože... Zase hradby, zase obrana a zase tohle... Co tady má? Temnostřelce jenom. Má tam na garantskou... Nemá. Nemá. Tohle porazíme, to není... No. A stříbrné helmy, má tyranocký vůz a bůh ví co ještě. Úplně není, nebude to úplně jednoduché a nechci se oslabovat tím. Uvidíme. Třeba přijde tenhle, kdyby do... Proč jsou tyhle horší? Tady jsou v pohodě. Protože tady je splundrovaný možná, ne? Jo, evidentně, jak je to splundrovaný, tak... Zrovna tahle provincie je taková na prd. Kde jsme? Tady jsme. Nic, ještě vyčkáme kolo. A uvidíme. Ještě tady se podíváme. A uvidíme, co tam bude. Z tebe budu muset začít dělat trošku něco armádního, protože... Budeš mít určitě druhou armádu. Tady postavíme tohle. Tohle nebudeme stavět, to pak zbouráme a to je všechno. To se přesune rychleji, se žádost, když se to tam vůbec objeví. Čau Darlone, nazdar, vítej. A hele, jsou fuč? A to je ten Kainův meč, nebo co to je? Dvoro, ne? Že jo? No to je asi ono, že to je tady. A je to tady někde značený, nebo? Nebo má to on? Se nepodívám. Dobrý, tak... Bude zase bomba. Jak to, že to je zase vyrovnaný? Když... Má míň jednotek, než měl předtím. A má, nemá na garonskou stráž. Má oslabené jednotky. To je mi záhadou. Nic. Oh, výborně. Tady budeme upgradeovat lotharanská námořní stráž se štíty, stínoví válečníci. Já bych docela rád
upgradeoval jezdectvo, protože to se mi líbí tady. Ale zatím nebylo mnoho příležitostí, jak jej použít. Tak uvidíme. Jo, a chtěl jsem to dříví, že? To nám pomůže s obchodem. Takže to je tahle věc. A... Uli, 10 tisíc. To je... Proč tam nemůžu? Proč tam nemůžu? Vezme to? No, proto. Oh, štít Mirvirmů. To mi připomíná, že bych mohl... Nice. To určitě lepší, nic pít nebudu. Zde bonus k šelnímu útoku určitě, tak. Cool. Cool. Sakra, konfederaci jsem chtěl zkusit. Příští kolo. Hnedka na začátku? Ale jo, proč ne? Zkusíme. Oh, kotik. Co chceš? Mírová smlouva, proč ne? Co je kotik tady? Co tady dělá kotik? Co chceš? Zabral to sídlo jejich. On mi zabral... Ne, ale jde na to. Co jsem to odklik? Jo, technologie. Nová technologie je vylepšení obchodu. To jsme odemkli tam tím. Takže... Vylepšení obchodu a ta spojená, ten spojený strom tady dává rychlost pro vozy, draky, příjmy z obchodu, ok, tady je konečně příjmy. Ale není to spojený, takže můžeme zkoumat, co chceme. This world needs us. Dobrý. Send my maidens. Asi takhle. Elfí oř. A ona to je střelkyně. Proč potřebuje oře, když je střelkyně? Růst. To zatím necháme bejt, velení dáme, ty naše jednotky úplně nejsou takový v tom dobrý. No musíme čekat, než postavíme to naše vybavení. Jak je přebytek? Příští kolo, to znamená, to v podstatě tady, na příští kolo to zbouráme. A diplomaci jsem se chtěl podívat. Elirion. Your word shall reach the Phoenix throne. Unwise. Co vztahy? Co zlepšou mírně? No, co kdybychom tomu pomohli, že? Dvacet bude stačit? Co myslíte? Nebo se to projeví až příští kolo? Se projeví asi příští kolo. Přemýšlí o tom. Chtějí to. Ale musíme se přidat do války proti Kaledoru. Což mi vůbec nevadí. Protože Kaledor je ve válce s Loternem a je to jedna provincie. Počkej, co? To byl jenom proti... Oni mě podvedli! Eldur, 86, vítej, díky za follow. Já jsem myslel, že to je k té konfederaci a ono to není, ono to bylo, oni řekli, ne, konfederaci, ne, my nechceme, hele, ale přijdi se k nám do války proti těmhle. Počkáme příští kolo, ty vztahy se podle mě ještě neprojevily, co jsme zlepšili, to se projevuje asi až po kole. Co tady něco je? Ne, tam už je konec. Tam je něco, tam je konec mapy. Dobrý, tak jsme byli podvedeni znešenými elfy. To se jen tak nestává. Jo, dobrý. Nazdar, bazar. Tak.
Stejně ten Kaledor za chvilku přestane existovat. Lothern to zařídí zřejmě, tam má armádu, má blízko, co jsem koukal. Takže to nebude sebemenší problém. Krvavá pouť, to je hezky. Kam jedu? Jo, to je... Co to je? Krvavá pouť smrt přichází, dej dohromady svá vojska, má královnu, protože Helebron vypustila své divoké psy. Průzkumníci spatřili krvavou pouť, Chajnova nevěsta vyslal ze zámoří své vražedy. Kaledor zničen, dobře. Chrejs zničen. To byl Kotyk. Kotyk zničil Chrejs. To je nemilé. To je velice nemilé. My musíme dělat konfederaci, pak budeme mít dvě armády. My nemůžeme... Dvě kola. Dvě kola ještě. Mimochodem, bonus šelnímu útoku... Abych to dal jim, ale ty moc útočit nebudou, dáme to nějakým driádám. Budeme pokračovat. Já nemůžu útočit, dokud neudělám tu konfederaci, protože by mě to stálo pozici. Tady to je. Co jak tři kola, čtyři kola. A já potřebuji prvé konfederaci a pak zautočit. Elirion. Kolik máme peněz? 7-9. Budou chtít být podplaceni. Pravděpodobně nebudou chtít být podplaceni. Se mi nelíbí tohle. Co Lothern? Vztah stojí. To je blbé. Hello. Jsem taky chytrý. Já na to potřebuji u každého speciální budovy. Šajt. Nedostávali docela záhul ta jízda, když byli dlouho v boji. Taková asi lehká jízda spíš. Eldur 86, zdravím, sleduju tě už od dob, co jsi spořídil PUBG a až dnes jsem zjistil, že máš Twitch kanál, no vítej. Čo pepáno, nazdar. No jo. No tak já na tom Twitchi nejsem nějak extrémně aktivní, co to je, tvoji spojenci. Tato frakce... Ne. No, nemají tady hrdinu, dobrý. Asi nemají hrdinu. OK, jak to jde? Jde to. Podvedli mě vznešení elfové. Spojenci se přidali. To není dobrá. Záplavy. Rychlost po... Evershale, příjmy, veřejný pořádek. Fuck. Loď zmizela, to není dobrý. A zpátky nejela, protože poklady tam furt jsou, to by asi vzala přes poklady. Tak. Už, pro boha. Já jsem měl zase zvýšit ty. Já jsem měl zase zvýšit vztahy. To mě přestává bavit. Já to můžu používat i na ostatní. To jsem netušil. To jsem si nějak nevšiml nikdy tady. Počkej, jsou to oni, dobrý. Zlepšíme stavě, no. Co když to dám znova? Kolik máme? 51. 15. Medjar kapský, no nazdar, vítej, co ty tady? Kupoval jsi nové DLC? Ne, nové DLC jsem dostal od Creative Assembly. Takže nekupoval jsem, obdržel jsem jej.
Nep, nijak to neovlivní. Můj názor na toto DLC. 5000, padá. To jen tak pro pořádek. Ale je to mé první obdržené DLC, takže jsem z toho byl docela happy, že jsem ušetřil nějakých 7 euro. To bude zase moc těžká bitva. Já nechci tak těžkou bitvu. Co je v novém DLC? Pepáno, koukni se na první díl na YouTube. Na prvních asi 10 minut, tam to zhrnuju. Znova to, prosím, dělat nebudu. A určitě bych na něco zapomněl. A nebo to máš popsaný na Steamu. A zhodnocení nového DLC zatím si nechám asi ještě uležet v hlavě, protože nemám ještě tolik nahráno, abych mohl nějak hodnotit. Kolik potřebuji? 4? Já myslel 3? Aha, tak to bourat nebudeme. Budeme stavit ale? Asi jo. Já jsem tam chtěl postavit ty sestry. Fuck. Se nedá nic dělat. Já teda jako asi upřímně úplně nebudu ten nejlepší člověk na zhodnocení toho DLCčka, protože já jsem za vznešený elfy před DLCčkem nehrál, takže nemám úplně ponětí, co je v rámci nich jako lepší, horší, jiný a tak dále. Takže to bohužel asi úplně nebudu ten pravý. Tohle mě štve. To je událost, která se opakuje už po třetí, akorát s jinou frakcí. Nebo možná Kotyk je tam po druhý. Mám takový pocit, není? Nebyl tam včera i? Akorát se mění hodnoty, tady to stoupá nějak. My s Kotykem úplně nepotřebujeme mít vztahy lepší a Kotyk nějak ne to. S ním nemám zájem být spojenec, spíš to by bylo moc náročný už. Jsme v mínusu dost. Spíš jim veřejně zase vynadáme, protože na 7 kol přirozený ztráty plavbou v hlubokých vodách úplně mi nebudou vadit. A 20 vliv je fajn, takže jim veřejně vynadáme opět. Jo, to je ono veřejné vynadání, takže už tam bylo. Měl si trochu hodně práce, no tak to. To holc se nedá nic dělat, to občas ten život vstoupí člověku do... Ten reálný život vstoupí člověku do toho herního nebo internetového života. Škoda. Škoda. Co dál? Já můžu stavět? Jo, v bráně. V bráně. To je jenom zajiště posádku. Tady nic nevodemyká. Jen posádka, růst, střelivo. To prostě přístup. Je jich tady víc? To jsou všude ty brány. Takhle kolem dokola. Tady ne teda, na tomhle. Na téhle straně není ani jedna stínový vrchol možná? Ne, ten taky ne. To je jediná brána tady. Pak je tady. Pak je tady. Proč jich stavěli tolik na jedné straně? Tady. To není brána, to není brána. Takže tady orlí brána, brána grifů, brána jednodožců a brána fénixů. A to je všechno. Dobrá. Co ten... 106. Behold the majesty of the Phoenix. Unwise. Už vypadáme asi lehce zoufale. Se jich furt ptáme na to, aby se k nám přidali. Ale já bych je docela potřeboval teďka. Tak víc. Certainly not. Prince of Elf. S Kellingama jsme ve válce se všema, se kterýma jsou oni.
Na rituál se budou hodit. Co se budou hodit na rituál? Kdo se budou hodit na rituál? Přesouvání je tak pitomý. Nebo kdybych se člověk aspoň mohl koukat po mapě, když se to... když jede to kolo. Jak v civilizaci to jde, ale tady to asi moc náročný, protože i FPS se klesá jako na nějaký hodnoty 16. Teď za chvilku bude ta loď. Možná uvidíme. Riskujeme trošku. Potvora. Trošku riskujeme tady asi. Hele, jestli to nebudou chtít přijmout teďka, tak útočíme, protože to se nedá nic dělat, hold. Guardian of the Phoenix. Behold the majesty of the Phoenix. Jaký máme stav? 13. Nechtěj, dobrý, tak na to prdím a jdeme do boje. Tady máme už vystaveno. Já zase je to... Jdeme do boje. Jdeme... Jo, vylepšená posádka bran. OK, super. Jdeme do boje. Máme tři kola, já nikam nespěchám. Já nepotřebuju to. Já fakt nikam nespěchám, protože, když se na to podíváme... Ale prdlajs. Já jsem spěchal víceméně kvůli tomu, abych zabral tohle, což... tady jako úplně nějak jako nehrozí. Něco, nebo tohle. Tohle už je zabraný jíma. Ale... já tady můžu odklikávat ještě pár kol, čtyři kola, budou mít přirozený ztráty. My to budeme mít bez boje, nebo budeme to mít s bojem, ale automatickým bojem a budeme to mít v klidu bez nějakých vyloženě blbých ztrát. Tahle bitva se mi nelíbí. Čuchám pro hru. OK. Cože? On zdrhl. Ha. Ha. Zajímavé. Velice zajímavé. Můžeme zatím stavět další vybavení. Tři kola jsou tři kola, jako, hele. Tři kola jsou tři kola, to je prostě za chvilku. Já úplně asi nemám... fakt nemám potřebu tam útočit, takže budeme podporovat dále tohle. Tím pádem ale jsme přišli o pokladníka, což je docela nemilé. Můžeme tady někam na jich ještě? Tady jsme to nějak prostě neprozkoumali. Tady jsou poklady nějaký kvůli toho pobřeží docela dost, takže sem půjdeme ještě podél. Takže z Evershalu naverbujeme nějakého novýho. Jo, ten vliv se vlastně používá na tohle, sakra, jsem úplně zapomněl. Protože vy za ty vznešený elfy, asi je to od začátku, není to jenom v rámci DLC. Normálně, že jo, u všech ostatních frakcí, nebo u většiny snad, ten hrdina, kromě Tomb Kings, ten, nebo ten šlechtic, stojí vás peníze a pak náklady na udržování a má nějaký bonusy, nějaký vlastnosti. Tady v tom případě oni mají negativní vlastnosti, všichni. Jo? Aby měli pozitivní vlastnosti, musíte utratit vliv ještě. Pak mají pozitivní vlastnosti. To znamená, pokud nepoužijete svůj vliv na tom královském dvoře, tak se k vám chtějí přidat jenom samý joudové a úplně hloupí šlechticové. A čím víc evidentně utratíte, tím mají lepší. Vzhledem k tomu, že tohle bude čistě jenom pokladník, který bude jezdit, tak odolnost vůči střelám minus 10% je absolutně v pořádku. A mě to nevadí. Jediný teda co, tak ten meč, že s tím jede pryč. To je teda... Měj se radku, čau. To je teda blbé, že jako zbalil a jede pryč, ale...
To asi nějak přežijeme. Nasadovníci na Gaše válčí. Zajímavé. Zajímavé. To battle. Ale má blbý, že ho vidíme všude na mapě. A blbý je tohle. Oni teoreticky by mohli být blízko a mohli by být to. A oni nemůžou zautočit vlastně bez nás, takže... Nebo takhle, nemůžou zautočit, když my to obléháme. Nebo neměli by být schopni, já jsem teda nebyl schopen, když jsem hrál a oblíhal to můj spojenec. I když počítač může spoustu věcí. Dobrá. Hele. Ne, počkej, než utratíme. Ještě to zkusíme. 122. Zase nebudou chtít. To se zase opakuje. Se opakuje stejně jak... V čem to bylo? Za Bretonce? Myslím, že jo. A... Teďka za někoho, za ještěry to je. A my jsme neochvědní, my nejsme nespolehliví. Kdybychom byli nespolehliví, tak to není ani žlutý. To je problém. Podle mě jsme moc blízko, co se sil týče. Oni jsou podobně silní jako my, takže s náma úplně jako nechtějí kamarádit. Víc, než už s náma kamarádi. Půjčej nám kartičku do knihovny. Ale že by s náma zašli na pivo, to ne. No jo. Hele, oni jsou teďka blízko. To znamená, my bychom měli mít jako součástí toho. OK, máme. To znamená, easy peasy. Už nemusíme čekat okolo. Automatika a zdar bazar, je to naše. Děkujeme za pomoc. A my to obsadíme. 2000 je hezký, ale my to obsadíme, protože jinak by mi to vzal Yoda. Tak, to jsme obsadili, to je paráda. On přišel trošku u jednotky, měl by klesnout, ne? Co je tohle? Jo, my jsme je objevili, aha, okej. Okay. 29, z 20 na 29. Jdi do háje! Ušatá potvoro! Krev země, hele, já ji potřebuju... Já potřebuji vylepšit armádu, ale potřebuji zároveň, aby ona měla kouzlo. Ale ona má obranný kouzlo a léčivý kouzlo, tak to je docela v pohodě. Vozit dračí prince, to ještě furt nemáme. Základ, musíme... To jádro musíme vylepšit. To stojí za prd teďka. A s tebou... Úplně. Mistryně kopí, když je to střelecká, ta... Až o 12. Bude líp doplňovat jednotky, aspoň rychleji se to bude doplňovat. Ondra Korec. Nazdar, vítej. Vítej. Dobrá. Úplně nemám teda přehled, co se děje v... tady. A gol. Co se děje v ostatních částech?